Cirkulární ekonomika je podle mě neuvěřitelně fascinující nástroj, který nám umožňuje veškeré zdroje, které máme k dispozici, využívat do úplného maxima. Umožňuje nám také spojovat ekonomické a environmentální aspekty a nedívat se na přírodu z pohledu ekonomického jako na tu dojnou krávu. Dnešní civilizace neskutečně přírodu plundruje. My si musíme uvědomit, že příroda bez nás přežije, ale my bez přírody nepřežijeme. A proto nastal čas, abychom honbu za penězi nahradili honbu za přežitím přírody. My jsme svým myšlením, tím ekonomickým nastavením dosud neolitici. A že dokud toto nastavení nezměníme, tak nějaké velké změně nedojde. Ono se může stát, že ono to, já to slovíčko rád používám, ono to lupne. A ta planeta Gaia, jejíž jsme součástí, ona si nás změní sama. Změna klimatu je problém, který se v České republice dlouhodobě podceňuje. Jde v zásadě o to, že člověk nějakým způsobem ovlivňuje klima. Můžeme se dohadovat o tom, jestli hodně nebo málo, ale že ho ovlivňuje, o tom není spor. A přesto se v České republice pořád ještě diskutuje o tom, jestli ovlivňujeme klima, jestli s tím vůbec má cenu něco dělat. A dneska svět už je úplně někde jinde. Ve světě se diskutuje o tom, co s tím máme dělat tak, aby se to vyplatilo všem, nejenom člověku, ale i té přírodě. My se hodně věnujeme právě komunitou podporovaného zemědělství, potravinovým alternativám a v nedávné době jsme si i tak připomněli, že je dobré dávat jídlu tvář. A když jí dáte tvář tomu jídlu formou právě zemědělce, tak ta vazba bude mnohem užší a budete se víc zajímat o to, co se děje nejenom v českém zemědělství, ale ten přesah do té krajiny vlastně tím získáte.